jezdil, ten asi bydlí, a on jezdil s taky, jako strojvůdce. S parní lokomotivou. Ten směr Blešno, co Běchovice. Jo, jo. To ten pravidelně, jako mnoho let. Jezdil s parní lokomotivou. Takže vytáš do Prachovic. Do Prachovic, no. Jak to pak je zpátky? Pak je to obrázka, že jo? No, já tam mám hodinu asi. To mi zvládám, tam pokouká. No, no. Když vás pustí na kamenolom, tak je to pěkný pohled. Tady jsou, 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 tady jsou